Čau, zdravím vás kamarádi a kamarádky u dalšího Asku. Je to, pokud se nepletu, už 19. díl, což je teda úplně super. A já nebudu zdržovat, rovnou se na to vrhneme. Chtěl bych to stihnout do 20 minut, prostě ať se to jako zbytečně nenatahuje a tak dál. Takže zkrátka jdeme číst a jdeme se podívat, na co jste se mě ptali a uvidíme, jak vám odpovím. Takže, pokud se vám Ask líbí, tak tam namrskejte ty lajkosy a jak jsem slíbil, zkusím aspoň dva Asky za měsíc, což si myslím, že je rozumný. Možná i víc, uvidíme zkrátka podle času a tak dále a tak dále. Ten čas bych ale asi snad mohl mít, za chvilku mi začne příprava na soutěže, takže tam spoustu věcí oželím, o to víc budu mít čas na jiné věci. Hele, uvidíme. To byl úvod. Tak, Artim. Kurva slovenština. Čo je pre teba taká nejvyšší meta v kulturistice? Co by si chtěl raz reálně aj dosáhnout? Je velmi zajímavé, ako tento šport si vie získat člověka a už bez toho ani nevie žít. Máš to podobně? Artime, díky za dotaz, kámo, a samozřejmě, že nejenom, že to mám podobně, ale je to přesně tady tohle. Já prostě kulturistikou a fitness jako takovým žijí, miluji to a milovat to budu. A budu tím žít do konce života, jo. Tohle je můj život. Právě prostě to cvičení, bouchání, tady tyhle věci. To je to, co zbožňuji, to je to, co mě naplňuje a to je to, co velice rád dělám. A k otázce tedy, v čeho bych chtěl dosáhnout, nejvyšší meta, takhle, nejvyšší meta v kulturistice a co by si chtěl raz reálně aj dosáhnout. Hele, ať už nejvyšší meta, nebo čeho bych chtěl reálně dosáhnout, tak je to, že bych chtěl v kulturistice alespoň jednou jedinkrát reprezentovat Českou republiku, to znamená prostě říct si OK, jsem reprezentant a prostě bojoval jsem za naši vlast, jo, rozumíte, tohle bych prostě strašně chtěl, je to můj sen a pro někoho je to možná skromný, pro někoho naopak je to jakože nesmyslný, nevím, ale taková je odpověď, tohle bych doopravdy chtěl, jo. Mám za sebou zatím prostě akorát jedny soutěže tento, nebo jeden rok soutěží, tento rok to bude druhej a jako, co si budeme povídat, teďka se mi vedlo velice dobře, jednou dokonce i ultimátně, ale přece jenom byly to kondičky, i když, a i vlastně sám Pavel se jmenuje, pokud se nepletu, pan Vacek, prostě OK, Pavel Vacek, pan Vacek, říkali, že to byly nejnabitější prostě kondičky, že tam bylo, jako, že tam byli někteří borci jako opravdu strašně dobří, bla, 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 což je samozřejmě lichotí, že i tak se mi tam velice zadařilo, ale uvidíme tento rok, kde budu na pohárovkách, kde přece jenom ta meta je opět o něco výš, tak uvidíme, jak se zadaří tam. Pokud se zadaří, tak prostě příští rok zřejmě mistrovství Moravy, Česká, pak se uvidí, co dál, jo. Tak či onak, ať to dopadne stejně jakkoliv, tak stejně pojedu dál a stejně budu soutěžit až do důchodového věku, protože to je moje největší náplň v životě, to, co mě nejvíc baví. Takže to budu dělat tak, jako tak, ale čeho bych chtěl dosáhnout, jsem ti, kámo, odpověděl. Snad dostačující. Tak, jdeme dál. Vojta Pšenička. Čau Carlos, všiml jsem si, že teď zkoušíš různé nakopávače. Můžeš to tak nějak shrnout a říct, který fakt stojí za to a který jsou absolutní propadák. Díky za odpověď a ať to pořádně kope. Čau Vojto, díky za dobrý dotaz a dívej se, prostě nakopávače jako takový nejlíp určitě šlapou ty Ameriky. Jo, prostě americké nakopávače, kde jsou nějaký ty látky, které tady v Evropě nejsou úplně dvakrát legit, tak prostě šlapou nejlíp, jo. Ale třeba teďka mám zajímavý nakopávač, jmenuje se Knockout, já nevím, jestli je to od Olympu, nebo nevím přesně od koho. A ten prostě jako je strašně agresivní, tyva, tam je pepř, nebo úplně mrda pepře, nebo něčeho. To už jenom, když rozbalíte a čichnete, tak vám to, vole, drtí nos a všechno. Ale prostě je dobrý, je kvalitní a jako taky šlape, jo. Je to velice individuální a já jsem zrovna ten typ, což je asi jako dobře, že na mě funguje téměř každý nakopávač, jo. Na mě fakt funguje prostě snad každý nakopávač, jo. Ale Ameriky jsou určitě nejlepší. Nejsilnější je určitě Mesomorph, třeba Pennywise je prostě strašně dobrý, ale tam to může mít i dojezdy, nemusíte se potom cítit dobře. Poslední dobou nejraději, z kterého mám nakopávače, tak je Kraken. Jo, za prvé chuťově je neskutečně dobrý, což se mi teďka pomalu do té diety začíná hodit, je chuťově strašně dobrý a i šlape dobře a není až tak moc agresivní, jo. Jinak z aktuálních nakopávačů, co mám, tak Mesomorph, Pennywise, Kraken, Kraket Out, N1, C4, takový už ty obyčejný, jo, ale takže tak. Jako úplnej teda propadák,
prostě jako nevím, jo. Třeba NO Brutal, já nevím od koho to je, tam prostě skoro vůbec nic necítím. A pak jsou nakopáče, které už mi ani nechutnají a to je v prdeli, mě prostě nakopáč musí chutnat, jinak je to špatně, ty vole. Takže takový to snad to stačilo jako odpověď a my jdeme dál. Mirek Drugda. Jak bys doporučil jet ruce? Super série nebo odděleně biceps, triceps? Díky. Mirku, dívej se, kámo. Těch variant a stylu druhu tréninku na ruce je opravdu spousta a je pouze na tobě, jaký styl tréninku si vybereš. Každopádně určitě bych doporučil, já nevím v prvé řadě, kolik ti je, jak dlouho cvičíš, jaký, jo, rozumíš, tady tyhle věci nevím, ale prostě na to, abys měl progres, aby ty ruce rostly, prostě abys měl tady bicáky, tricáky, kokosáče, tak začít cvičit a jet těžké váhy a pak to dopumpovat, jo. Já třeba jedu ruce většinou odděleně, ne po každý, ale většinou jedu bicáky nejden a tricáky nejden, jo. Super série jako takové tam mám, jo, ale někdy ano, někdy ne. Je to prostě, jak kdyby po každý nějak jinak. V jeden den ale málo kdy cvičím jak bicák, tak tricák, ale také, stane se, jo. Základ ovšem je, abys jel na začátku těžké váhy, jak na bicák, tak na tricák. Prostě těžké jednoručky nebo těžkou EZ, těžkou rovnou tyč, to je prostě jedno co, ale těžké váhy, jo. Těžký francouzsky prostě, a pak už to třeba dokopat, pumpa, bla, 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 pumpička prostě, jo, ať jsi jak crossfiťák, ale prostě měj tam ty těžké váhy, pak to poroste. Pokud všechny ostatní věci budou dostačující samozřejmě. Tak, Danek Tluk, kde mám babu? Nevím, jestli tam nemělo být, kde máš babu, ale napsal jsi, kde mám babu, tak já se, Dane, podívám, jak vypadáš, ukáž Instagram. Daniel Denny Kluček, ukáž, který to seš. Hele, nevím, kde máš babu, očividně nějak cvičíš, vypadáš celkem slušně, máš tady ale fotku s chlastem, to je špatně, to je minusový bod. Karate děláš nebo něco? Hele, počkej, tady máš babu, vole. Parádní dovolená s miláčkem. No tak vidíš, babu máš, ty vole. Kurva. No, stěžuješ, vole. A jestli jsi teda myslel, kde já mám babu, tak jak kdy, jak kde. Jdeme dál. Markéta Pelanková. Markéta Pelanková. Ahoj, proč jsi začal cvičit? Prosím, pozdravíš mě, jinak jsi super. A dvě srdíčka a smajlík. Už to bude nějaká mladá holčina, ukaž to. No já, mladá holka. Tak Market, určitě zdravím do videa, to v prvé řadě. A děkuji, děkuji, jakože jsem super, já to vím, ale děkuji, velice rád to slyším, já si dělám prdel, ale díky. Proč a jak jsem začal cvičit, nebo proč si začal cvičit? Já jsem o tom mluvil hodněkrát a samozřejmě to v rychlosti zopakuji. Chtěl jsem být prostě něčím výjimečný a jiný než ostatní a miluju sport a tohle je ten nejnáročnější sport, protože tenhle sport se jede 24/7, prostě ten se jede furt a je to ta největší výzva jako taková a prostě proto jsem začal cvičit. Chtěl jsem být jiný než ostatní. Tak a samozřejmě jsem se chtěl líbit holkám a všechny tyhle věci, no to víš, že jo, to víš, že jo. Tak, jdeme dál. Peťa Krátký. Vím, že to sem tam říkáš, ale mohl bys si prosím shrnout, jaké maximální váhy si v životě dal na bench, mrtvolu a dřepy. PS, udělej mi ve videu reklamu na ten psychotyk, co prodávám. Ano, kamarádi, Peťa Krátký, můj kamarád, si koupil psychotika, nějak mu nesedne, že mu je potom špatně nebo něco, tak ho prodává za pár kaček. To znamená, kdo by ho chtěl koupit, najděte na Facebook na Petr Krátký, má tam fotku v nějakým modrým tričku nebo co to je. A on vám to prodá za 5000 euro. Berte. Tak, Peťo, abych ti odpověděl na dotazy, když jsem to taky už říkal, ale samozřejmě zopakuju to, jaký jsou mé maximální váhy. Takže bench mám 190, při váze 100 kg, mrtvolu mám 250, při váze 100 kg a dřepy mám 240, 240 při váze 100 kg. Jo? Což je takové vtipné, protože třeba když jsem teďka měl 115 kg, tak třeba jsem na mrtvolu dal jenom 240, jo? Protože jsem se na to nesoustředil. Jo? Já zkrátka miluju zvedání těžkých váh, ale nemůžu se na to soustředit. Jo? Soustředím se na kulturistiku a na to, abych měl progres a ne na ty těžké váhy, což může, ale i nemusí jít ruku v ruce. Ale já už za tu dobu samozřejmě vím, co na mě platí a co na mě neplatí a tak dále. Takže Peťo, snad jsem ti odpověděl dostatečně, snad jsem ti udělal reklamu a zase příště, kámo. Takže tak. Je to pravda, nickname. Co říkáš na to, že díky tobě skončil beton svaly s natáčením na YouTube? Nepřijde si trošku jako mor internetu? A je to tady, kamarádi.
A je to tady. Tak jo, hele, já to řeknu úplně nějak rychle a polopatě. Já jsem vlastně s Betonem se na expu potkal tak jako s drtivou většinou nebo téměř ze všema tam. A asi na 3, ani ne 5 minut to bylo. Prostě jsme pokecali a mimo jiné prostě jsem řekl, hele, mohli bychom někdy spolu zabouchat, třeba natočit video, a on prostě řekl, jo, mohli bychom, můžeme se domluvit prostě. Já jsem řekl, jasný, napíšeme si na Facebooku nebo na Instagramu a uvidíme, jo, kamarádi, a tohle je všechno. Prostě jo, my jsme si neřekli, jo, půjdeme cvičit, my jsme si neřekli, jo, tohle a takhle, prostě my jsme se nedomluvili, my jsme to jen navrhli a třeba to klapne, třeba ne. Samozřejmě vím, co se teďka kolem něj děje, ale víte co, on je ten typ člověka, který, nechci to říct blbě, jakože psychicky nesnáší nějaké věci, ale on i hned, jak tam má nějaký hate na YouTubeku, tak je z toho psychicky jakože asi špatný, nebo nevím, jo. Já ty hejty mám jako jenom na YouTubeku, já na Facebooku za celou dobu, ty vole, a i na Instagramu prostě jsem měl dohromady tak 5 nějakých hejtů, jo. To YouTubeko je velice hloupé a špatné v tom, že tam je ta absolutní anonymita, což prostě spousta psychicky labilních vagin využívá a dělá tyhle pičoviny, ale abych ti odpověděl teda, je to pravda, je to pravdo, prostě nickname. Rozhodně neskončil kvůli mě s natáčením, on tam sám řekl ty důvody a prostě jenom pár nejmenovaných hloupých vagin z toho se snaží zase dělat nějakou prostě trapnou, hloupou a nevím jakou aféru. Je to prostě ty vole úplně prostě na hlavu, jo. Na banda čuráků prostě se snaží vymyslet prostě úplně cokoliv, aby ty vole nevím co. Hloupý. Jdeme dál. Pyrotechnika UFC, si zdraví. Ano kámo, každý rok chodím na kompletní testy, samozřejmě jak kdyby celýho těla a jsem zdravý jako řípa kámo. Lukáš Volešák, Luke. Zkus naplno popsat svůj úplně největší životní sen. Dobře, aby to bylo formou otázky, dokážeš mi popsat svůj úplně největší životní sen? OK, Luke. Hele, můj životní sen je být úspěšný sportovec a reprezentovat Českou republiku, jak už jsem dneska jednou říkal. A pak samozřejmě můj životní sen je prostě mít barák, svůj vlastní barák, nebejt na někom závislej, žít prostě podle svých představ a mít prostě život podle svých představ, jo, to je můj životní sen, prostě žít tak, jak chci já, což se mi jako samozřejmě z nějakého většího procenta daří, ale furt je tady spoustu věcí, jo, žiju v nájmu, což prostě nechci, budu chtít mít svůj barák, jo, a spoustu jiných věcí a to mě prostě, tohle je můj životní sen, jo. Jednou se poohlédnout a říct, jo, prostě prožil jsem ten život dobře, stálo to za to, bla, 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 tady tyhle věci. Však to, Luke, znáš, jo, my si píšeme, jak jsme se bavili i o takovýchhle věcech. To je můj životní sen, kámo. Tak, jdeme dál. Ahoj, jak je nickname? Co tě přivedlo ke cvičení? Od kolika let si začal cvičit jinak? Super videa, díky moc. A hele, přivedlo mě ke cvičení, prostě, jak už jsem říkal, taky dneska. Chtěl jsem být něčím. Ty švihej. Berdík tady dělá bordel, rozkousal věci. Švihej dolů. Takže přivedlo mě ke cvičení, prostě já sám se tam přivedl, chtěl jsem být něčím výjimečným, něčím jiným, to už jsem říkal. Od kolika let si začal cvičit? Začal jsem cvičit od 16 let, pořádně od 18, jo. To znamená, pořádně cvičím už 8 let, ale kdyby 10 let, co už tak nějak zvedám činky, jo. Ale první 2 roky byly jakože úplně, nenechal jsem si poradit a prostě dělal jsem spoustu absurdních, hloupých chyb. Abych o tom možná mohl natočit video, prostě největší chyby začátečníků, jaký jsem dělal i já sám. Hele, uvidíme. Lost Carlos, bude někde Petra zase ve videu, můžeš nějak vyvrátit, že nejste spolu? V závorce Leoš má důkazy, že to tak je, píče. No prdele, vole, kolombo už zase. No prdele, přestaneš někdy brát steroidy nebo radši umřeš jako žampion, jo, správně, já vidím, že se to chytlo, to žít jako žampion. Tak jo, hele, jdeme postupně, bude někde Petra zase ve videu, z největší pravděpodobností nenatáčím už velice dlouho, ani nebudu natáčet, prostě žádný osobní věci, které nechci, jo, takže osobní život a tady tyhle věci prostě už natáčet nebudu. Jo, minimálně ještě fakt dlouhou dobu ne, možná už nikdy, jo, možná někdy něco málo, ale zatím teďka určitě ne, kámo. Tak a můžeš nějak vyvrátit to, že nejste spolu, Leoš má důkazy, že to tak je, ty vole, to už je pičo dneska, ty vole, Leoš, vole, Lejnoš, Jesus. Tak jo, kamarádi, dívejte se, ono nemá cenu o tom mluvit, jo, navíc je to fakt úplně zbytečné, ale
Já ti něco vysvětlím, jak tebe Lost Carlos, tak i to, je to pravda, co říkáš na to, že Beton Svaly skončil zatáčením kvůli mně. Já vám něco, kamarádi, vysvětlím, jo. Tady ta banda pár vagín, jo, jako Lejnoš a hlavně ten Grebenda, ten je úplně nejvíc drsnej, je nejvíc u Grebendu baví, jak prostě s ním se nikdo nechce bavit, ne? On vždycky napíše i takovouhle slohovku, prostě, čo to, on to musí psát tak 10 minut prostě úplně o mně a tamto a ono. A teď vám řeknu jednu věc. Leon dřív mi psal pod videa úplně v pohodě, to je pravda, to už je tak rok a půl zpátky a vůbec mu nevadilo, že tam byly videa s Peťou, naopak on ty videa komentoval a jako úplně v pohodě. On to kdo si nadhodil a jsem řekl, ty vole, jako to je dobrý poznatek, jo. A dřív mu to nevadilo, pak najednou, že se stalo něco se Pstruhem a já jsem asi Leona skrz něco prostě poslal do prdele, protože on se choval jako čurák, jako už vždycky. A i když se mnou dřív nějak jako rozumně sympatizoval, tak prostě už tam si pamatuju, že měl strašně blbý keci, prostě ten člověk je absolutně hloupý a bla bla bla. Nepodstatný. Ovšem, najednou se teda něco zlomilo, já si myslím, že to bylo asi skrz toho Pstruha, protože on sám neví, proč jako mě teďka tak nenávidí a tady tohle. A najednou, ať jsem začal dělat cokoliv, a to platit kamarádi do dneška, teď poslouchejte velice dobře, ať já udělám cokoliv, tak já jsem ten největší zmrt a vždycky je to špatně. Hlavně on a Grebenda jako jedou největší bomby, jo. A tam je strašně vtipných pár věcí. Ty jsi, hele, Lost Karos napsal, myslíš, můžeš nějak vyvrátit, že nejste spolu? Zrovna Leon a zrovna Grebenda a ještě pár tam těch vagín mi psali. Proč taháš osobní věci na internet? To se pak nedív, že to tak dopadá. To se pak nedív, že jako ji prezentuješ jako kurvu, takže my ji tak říkáme, vole. Že my ji tak říkáme, když ty ji tak prezentuješ. Proč taháš osobní věci na internet, ty vole? Proč to děláš? Vysral jsem se na to a první, co bylo, tak komentáře Grebendy. Ten Benda nemá ani slušnost napsat, jak to mezi něma je. Ten Benda jako ani nenapíše, jestli s ňou je nebo není. Ty vole, jako proč to dělá, jako proč neřekne, jak to je, ty čuráku, ty jsi byl zrovna ten, který mi řekl, ať to do těch videí netáhám, ty mrtko, a najednou já to netáhám, najednou já to teda přestanu dělat, prakticky vás poslechnu, vy pičové, a vy najednou, vole, prostě, že kurva, proč to neřeknu, proč jsem tajnůstkář, ty vole, tohle je úplně, to je úplně krásný důkaz toho, jaký oni jsou prostě úplně vymaštěný vaginy, úplně těžce vymaštěný vaginy prostě, jo. Oni mě odsuzují za něco, co dělám a říkají mi, ať to nedělám. Já to přestanu dělat a oni, proč aspoň neřekneš, jak to je? Proč to je? Pičo. Hej, to je úplně neskutečný, to je úplně neskutečný. A hele, to, že má nějaký důkazy, jestli to tak je nebo není, tak ti dám další krásný příklad, jo. Já jsem si všiml pod videem Beton Svaly, kde mimochodem prostě ta skupina kolem Leona, to jsou fakt jedinci jak svině, a to je samý piča mrtka, vole zmrt, čurák, vole kretén, on je čurák, my jsme nejlepší, jo, tady tohle, ale tak vrána k vráně se dá, však to znáte. Ale prostě to jsou přesně ty důkazy, kámo, takový příklad, který oni tam krásně nadhodili, jo, ty peníze přes PayPal, co mi poslal tam nějaký ten jeden člověk, jo, poslal mi, já nevím, kolik to bylo, přes 15 tisíc, jo, poslal mi peníze, já jsem mu, když mi ty peníze posílal, říkám, kámo, pořádně si to rozmyslí, prostě je to spousta peněz, on že vyhrál že Bitcoiny něco prostě a že má nějakých, já nevím, kolik x tisíc a že tohle je jenom malinký procent, to, že mi to dá, jo, a i pro mě, i pro Peťu, ať si za to něco koupím a říkám, kámo, pořádně si to rozmyslí, ten livestream je prostě stále, si se na to můžete podívat, jo, ale teď poslouchejte. Po pár dnech mi přišly e-maily, že ten člověk ty všechny peníze si vzal zpátky. A ten člověk mi napsal prostě, ať jako, že se stala nějaká chyba nebo něco a že mu vlezl syn do počítače a ten ty platby poslal. A já jsem říkal, to je pičovina, protože vole, on mi psal na livestreamu skoro pod každý video a to bylo pozdě večer a tam prostě mi psal prostě, tak jak psal on pokaždý, tak psal i tam on. Ten člověk prostě, jo. On, když vám někdo pošle 15 tisíc, tak jako si ho tak nějak zapamatujete, i to, jak píše. A najednou mi přijde e-mail, prosím vás, potřeboval bych ty peníze zpátky, bylo to nedorozumění. On napsal nejdřív tohle. Já jsem napsal e-mail, jakože ano, ale můžu se zeptat, jako jaký nedorozumění nebo co se děje. A on, no, někdo mi vlezl do počítače a udělal to prostě jako nějak omylem nebo něco takového. A já jsem říkal prostě, že to je hloupost. Tak jsem se s tím člověkem snažil komunikovat a prostě posílal jsem mu pár e-mailů a že jako, že to není problém.
Jen tak mimochodem, já jsem ty peníze furt na PayPalu měl, protože tam i hned tak ten člověk si zažádá, že ty peníze chce zpátky, tak on PayPal si to automaticky vezme, jo, a má je ten PayPal kdy u sebe a pak ty peníze buď vrátí mně nebo jemu. To je jenom, že tam zase tvrdí, že já jsem si ty peníze hned vybral a hned jsem je utratil, jo. Kdybych to udělal a byl v minusu, tak z toho asi bude nějaký pruser nebo něco. A ten PayPal si hned ty peníze vzal, protože já jsem tam ty peníze měl, jo. Ale oni samozřejmě tvrdí, jakože ne, že jsem to hnedka utratil. Ale co chci říci? Oni teďka vykládali pod videem Betoncval, jak já jsem zmrt a že ten člověk mi poslal peníze a a pak si uvědomil, jaký jsem čurák a že ty peníze chtěl zpátky a že já jsem mu je nechtěl dát, jo? A už je nezajímá, že já jsem natočil i samostatný video, kde jsem ukazoval ty e-mailové zprávy, kde jsem ukazoval, jak jsem s tím člověkem se bavil a že jsem řekl, že prostě to není problém, ale že potřebuju prostě jako, mně přišlo, jak kdyby se mu tam někdo vkradl na ten e-mail, ale i hned prvním e-mailem a všema e-mailama jsem říkal, jako, že to není problém, jenom prostě si se jako můžeme, jako buď si zavolat nebo něco, co se děje. Jo? To už ty jedince od Lejnoše, Grebendu a tyhle pičů se nezajímá. To už jim je jedno. To už se jim nehodí do krámu. Takže celá tahle příhoda je vlastně o tom, že já jsem zmrt, že mě někdo poslal donate a že já jsem si ty peníze chtěl nechat a jak jsem zlej. A přesně o tomhle to, kamarádi, je. Já ať udělám cokoliv, tak je to špatně. Jo? Mám nějaký soukromí ve videích, jsem čurák, že ho tam dávám. Jo? Přestanu to dělat, jsem čurák, že už neříkám, co je doma. Jo? Pak si krásně překrucují pravdu a všechny tyhle bullshity. A to je furt dokola, a to je furt něco. Takže Lost Carlos, abych ti konečně odpověděl, že Lejnoš má nějaký důkazy, Lejnoš má hovno, je to prostě malej, zakomplexovaný prostě čuráček s problémama, vole, s orientací, protože furt píše něco o análech a o lejzání prdeli a takhle. A tím to pro mě prostě kámo hasne. Tím to prostě pro mě kámo hasne. A jenom poslední věc, protože je mi jasný, že to zasleduje spousta lidí od něj. A hneď na ten dislike, pojď. Já jsem mu to nandal. Hele, chlapáci. Často jakože já jsem v prdeli nebo něco, jo, z toho. Kamarádi, věřte, že já z toho v prdeli nejsem. Ze všech tady těch věcí mám jako obrovský ponaučení a jak jsem říkal, já jsem úplně povýšil nějaký master level, vole, mám v pičismus. A prostě mi je to absolutně prostě kámoši jedno. Úplně. Úplně, jo. Mě dřív saralo strašně to, jako, že se prostě urážela moje přítelkyně, že se uráželi mý nejbližší, vole. A i když to pro někoho může být blbý, tak i to, jako, že někdo, prostě, že mám vymaštěný hnusného prostě psa, mě to vadí. Já toho psa mám jak dítě, já psi miluju. A prostě mě to vadilo. Jo. Nějak prostě se to asi ve mně zlomilo a uvědomil jsem si, že takový trosky, když jsou schopni tohle napsat, tak jaký ty sami trosky asi musí mít život smutný a tohle všechno, jak jsou tady na tom světě vlastně zbytečný a bla, bla, bla. A už to mám fakt jako těžce vřítí. A věřte mi, že nemám ani jeden fejkový profil. Věřte mi, že prostě k Lejnošovi jako nechodím koukat videa a vole psat jim tam komentáře a takové věci. Prostě nechodím. Mně to spousta lidí napíše, mě to třeba ten koupelňák, ale teď tam o tobě napsal tohle, tamto. Prostě já se to jako dozvím, jo. Ale řeknu co. Leo natočil video a nech mě hádat, to video asi bude o mně. Tak co to bude? Buď, že jsem zadlužený, nebo že jsem udělal nějakou úplně něčí čurákovinu, vole, jo, nebo prostě, že jsem zmrt. To je furt dokola, vole, už rok, jako jo. To já už jsem prostě tak otupěl, jako jo, to je... Jo. A věřte, kamarádi, že rozhodně s toho nejsem v piči, že rozhodně jako z toho nejsem v prdeli a fyzicky něco, mám teďka tolik práce, že na nějaký poťapy a nevím, na co si ani nespomenu, jo. A teď je to celý vtipný, jo. Ten Grebenda vždycky píše takový slovky, a když jsem to viděl tam ofocený, což mi právě posílal ten, co mu tam odpovídal, ne, prostě ne. Mu tam něco napíše, hej, nebav se se mnou, prostě ty seš úplně marnej, ty Bendovi počítáš výplatu. Grebenda, ochu, takováhle slovka, vole. A zkus vyvrátit, a jak to je s tou Petrou, a jak je to tamto, ty čuráku, co ti je po tým, ty sám jsi nechtěl, aby tohle Benda nejdřív řešil, proč teď chceš vědět, to bychom byli furt dál. Takže Lost Carlos, ti to stačí jako odpověď, prostě jo. A přestaneš někdy brát steroidy nebo umřeš jako žampion, jo? Já jsem nikdy neřekl, že beru steroidy, ale všichni víme, jak to je, prostě logika. A já určitě umřu jako žampion, to jako bez pochyb. Jdeme dál. Nickname Nick. Ahoj, mám takovou otázku na břišní svalstvo. Co by si ty sám udělal, když při tréninku se mi často přetěžuje spodní část břišního svalstva? Ano, chápu, že dřepy, bench a vůbec většina základních cviků břicho velmi výrazně zapojuje, ale jak tedy posílit v závorce silově břicho, pokud dostává i tak na hubu. PS, dělám rozcvičení, hlubokou stabilizaci,
zařazení částečně, ale méně náročných s tréninkovým upravením, základní cviky pro minimální přetížení prostoru a prostor pro dostatečnou regeneraci. Předem dík. Hele kámo, pokud máš problémy se spodním břichem, tak je teda víc izolovaný cviky. Jo? Prostě zaměř se na to břicho, zaměř se na cviky, na spodní břicho, na posílení spodního břicha a chvilku prostě vynech. Benče ne, ale třeba ty dřepy a mrtvoly na chvilku vynech. Jo? Místo dřepu třeba je leg press nebo háken dřepy, jo? Kde to spodní břicho až tak extra nezapojuješ. To samý s mrtvolou, jo? Mrtvolu prostě nahrať. A zaměř se zpočátku teda jako první cvič to břicho, to spodní břicho a zaměř se na to. Ta regenerace je samozřejmě taky velice důležitá a tohle jako těžký ti takhle říct, jo. Ale pokud uděláš tyhle věci, tak by ti to určitě mělo pomoci. Jdeme dál. Štěpa. Ahoj, chci se zeptat, co přesně máš s těma kolenama, co ti řekl doktor, u čeho se ti to stalo a jestli tě to omezuje nějak. Máš zkušenost T3 hormon, dobře, tak to budu pokračovat potom. Kámo, já jsem ani u doktora nebyl, já prostě mám problémy s kolenama tak nějak jako prostě celoročně, ale jistě víš, že nohy jsou moje přednost a já prostě ty kolena mám bolavý, ale málo kdy je to tak, aby mě to omezovalo úplně. Jo, třeba teďka mě fakt celkem hodně bolí levý koleno, ale prostě stejně jsem měl 2 dny zpátky leg day a poměrně dobrý. Jo. Nešel jsem do hodně těžkých vah, protože mě to bolí, ale našel jsem alternativy. Místo klasických dřepů, kde mě to bolí, jsem měl hákený, jel jsem dřepy na multipresu s takovým jako trošku jiným postojem, jo. A tohle a nohy jsem odbouchal úplně na kaši. Jo. U doktora jsem nebyl, je to prostě asi dáno tím, že buď jako mazivo v kolenech, anebo prostě ty kolena jsou přetížený, bolavý, to k tomu patří a ty nohy taky cvičím nejčastěji a to je prostě jedno s druhým, jo. Takže tak, no, takže s těma kolenama prostě mám jako furt něco, ale není to nic jak kdyby extra závažného. Jsou prostě bolavý, ale nemám to jako něco, že bych byl v prdeli a nemohl ani chodit nebo tak. Máš zkušenost T3 hormon ohledně hubnutí a tvůj názor na něj? Kamo, bohužel je to zakázaná látka doping a nechci to úplně rozebírat jako takhle. Každopádně samozřejmě T3, pokud jde o hubnutí jako spalovač, patří mezi ty nejlepší. To je jako ano. Jo, takže tak. Mates mažeš. Hele, Karlos, vysvětlil bys mi prosím, jaký je základní rozdíl mezi objemem a dietou. Například, co si v objemu můžu dovolit a v dietě ne. Mám v tom už celkem zmatek. Kam já to teda řeknu velice, nebo nejstručnější, jak to jde. Když jsi v objemu, tak zkrátka na sebe se snažíš naplácat hmotu a máš takový volnější jídelníček. Jo? Ne, že prasečíš, ale prostě můžeš si dovolit toho jíst hodně a občas i trošku něco, co úplně není jako OK. Jo? Naopak, když jsi v dietě, tak musíš držet 100% striktní stravu. Máš pevně danou zřejmě jako i pevně daný suroviny a prostě jdeš úplně 100%. V objemu je to takový volnější a tam přibíráš. V dietě, že jo, hubneš a musíš to mít 100%. Jo? To patří s tréninkem i s kardiem a s těmahle věcma. Jo? To je ten jako velký rozdíl. Jo? Tak, Barty Simpson, přiberu, když večeřím před spaním, musíš, jo, před spaním jest a záleží samozřejmě co, já si před spaním dávám tvaroh s proteinem, potom samozřejmě nepřibereš, ale jestli nechceš přibrat, tak tvaroh s proteinem, jestli chceš přibrat, tak tam dávají třeba gainery, jo, nebo prostě nějaký sachary, to je v pohodě. Nejenom, že bys potom přibral, ale to je jedna z věcí. Kolmát Kolarik. Můžu použít energy drink jako nakopávač. No, on se to moc jako nakopávač použít nedá, ale jako v objemu klidně můžeš. Tam ten energeťák mrskní. Ale dej si to třeba jednou za čas, jo, ne jakože pořád, protože prostě energeťáky nejsou zdraví. Dan Konečný. Ahoj, mám hned 3 otázky. Jo, jako za prvé. O kulturistech se říká, že jsou to sobci. Jsi sobec? Zkus nad tím zapřemýšlet a odpovědět. Hele, velice dobrá otázka, kámo. Velice dobrá, to dám asi do názvu videa. Jsem sobec, otazník. Hele, je to pravda, že kulturistika je nejvíc sobecký sport a v mnoha ohledech je každý kulturista hrozný sobec. A já ti odpovím, pokud jde přímo o mě. Já sobec nejsem vůbec, dokud nejsem v dietě. Jakmile mi začne dieta, obzvlášť přísná dieta, příprava na soutěž, tak pak musí být všechno podle mě a jako tak, jak já si to naordinu, naplánuju, tak to prostě, ne musí být, ale tak to prostě je. Jo? Do té doby, když jsem v objemu, když mám takovou tu odpočinkovou fázi a tohle všechno, tak mi je spousta věcí jedno a dělám prostě to tak, či onak, jo, úplně v pohodě. Jo? Prostě úplně for fun, ale jakmile mi začne přísná dieta nebo dieta příprava na soutěž, což jen tak mimochodem mi začne za 25 dní, necelých 25 dní, tak nějak, tak pak prostě mám všechno pevně naplánovaný a všechno jede a všechno se musí jet podle mě. Jo? Jídelníček mám takhle, takhle. Jít někam na akci nebo něco, já si to musím naplánovat. Já nemůžu jen tak prostě jako jo, ahele, jdeme někam. Já si musím naplánovat jídlo, tyhle všechny věci a
Prostě to, že po mně někdo něco chce, když jsem v dietě prostě a mě to narušuje plány, tak prostě bohužel. Jo. A v tomhle samozřejmě asi jsou všetci, nebo aspoň ti dobří kulturisti jsou při, protože o tomhle to je. Jo. Takže odpověď, kámo, já nejsem sobec. Nejsem prostě sobec. Ale když mi začne dieta, tak jsem ten největší sobec. Všechno je podle mě a všechno musí být podle mě. Ale pak to třeba stojí za to. Takže jo, jdeme dál. Ještě asi jako jen takový poznatek. Je to pak samozřejmě náročný s těma jako nejbližšíma, jo, ale ti, co to pochopí, ti, co vás mají doopravdy rádi, tak to chápou a to je to hlavní. Tak, za druhé. Šetříš si nějaké peníze, případně na co? Jo, hele, šetřím si na barák, už mám asi 8 tisíc. Ne, hele, mám teďka, jak má Česká spořitelna takový ty obálky, tak mám tam pár obálek a mám prostě obálky jako na suplementy, jo, prostě mám obálky na nějaký jiný věci a mám i obálku prostě, která se jmenuje, kdyby, počkej, jak ona se vlastně jmenuje, prostě kdyby se něco posralo, jo, to znamená, mám nějaký prachy bokem, ale na ty prachy nešahám, jenom právě, když je nějaká nouze. Mám prachy na suplementy už na příští rok prostě, jo, teďka ale stejně tam nebudu přijazovat, protože teďka budu všechny peníze dávat do přípravy na soutěž, protože tam ty prachy lítaj, jo, jenom 23 tisíc utratím jenom za maso, tyjo, jenom za žrádlo a to ještě jako je úplně ten základ, takže utratím ještě o mnoho víc. Všechny prachy teďka půjdou tam, ale mám peníze bokem, svým způsobem teda ano, šetřím a prostě kdyby se náhodou něco stalo, když se posralo auto, tak ať prostě, jo, rozumíš mi, prostě tyhle věci, takže ano. A za třetí, a to je poslední otázka, kamarádi, v závorce, pokud nechceš, neodpovídej, pochopím to, tady na YouTube, jo, omlouvám se ještě jednou, tady na YouTube tě hejtruje spousta pitomců od nejmenovaného omezence, správně, na Facebooku ani Instagramu tohle nemáš, ano, a co, jo, čárka, co v reálném světě, setkal jsi se s něčím takovým jako tady na YouTube, tady na YouTube, ale odpovím, proč bych neodpověděl, jo, hele, to, že tady na tom YouTube to tak je a na Instagramu a Facebooku není, to je prostě jednoduchý, jo, ten Instagram a Facebook jsou o mnoho víc hlídaný a tam ta anonymita je absolutně jiná a tam se prostě takovýhle labilní pičové prostě blokujou, jo, tam to prostě jak kdyby nejde, že tam opravdu to je velice dobře hlídaný. Tady na tom YouTubeku je to prostě v tomhle špatný, ale dívej se, to je prostě nějaká skupinka lidí, co jsou tady na tom světě úplně zbyteční, co prostě svůj volný čas tráví, takže na mě koukají. Já už jsem o tom mluvil hodně, takže prostě to nechme bejt, ale abych ti odpověděl, jestli jsem se něčím takovým setkal v reálném světě, kámo, ani jednou jedinkrát. A to už jsem byl na spousta akcích a podobně. A v životě, jakože by na mě někdo něco prostě zařval, aj čurák, tohle. Jo, nějaký prostě takový ty klasický hovna od Lejnoša a to, jako že sem udáváš a tohle. Mně připomnělo další jenom takovou věc, jak už jsem nadazoval jednou. A třeba tady s těma borcema, co chtěli tady zapálit ten stromek. Kamarádi, jeden z nich už je ve vězení a druhý prostě má ještě dalších nějakých spoustu věcí. To jsou prostě, říkám, feťáci dva, kteří chtěli zapálit stromek. Já jsem to přímo viděl, ty vole, jsem je slyšel. Jo? A samozřejmě banda u Leona. Dva nevinní kluci si v noci chtěli zapálit cigaretu. Oni si chtěli zapálit cigaretu a Benda na ně zavolal policajty, jo. Prostě jsou čuráci, vole. No, to je neskutečný, vole. Ale třeba tohle už jako fakt spíš rozesměje, jako jo, že jako říkají takový mrdy, jo. Oni si tam našli konverzaci, co jsem napsal na Mohelnice a okolí. To si skopírovali, dali si už k sobě pod video, ale už neskopírovali asi těch 80 zpráv, kde z toho nebyla ani jedna negativní, jo. Kde naopak všetci, hej, i třeba tam byl člověk, který mě nemá rád, který vím prostě, že mě nemá rád, tak napsal, jo, super, Karlos, konečně někdo, kdo se za něma nebá lít a tady tyhle věci. Ale prostě stejně, ty vole, dívejte se, vole. Já jsem prostě, a dvě děcka, co si chtěli zapálit cigaretu, vole. Bože, to je banda čuráku. Takže abych ti odpověděl, ne, Dané, Honzo, teda ne, Honzo, Dané, sorry, to je Dan Jan, vole. Takže ne, ani jednou jsem se s ničím takovým nesetkal, jo. Je to o tom, že nejsem zdaleka nějaká celebrita, něco takového a prostě jen občas jako někdo mě pozná, chce se mnou vyfotit a podobně. OK, na tom expu na Bersvali, tam to bylo hodně, tam fakt bylo spousta lidí, ale to protože je to ta komunita, kde já se nejvíc pohybuju, tak je to normální, jo. A takhle, když třeba někam jedu, jo, do Prahy, nebo to, když jsem byl v tom Děčíně na XFNku, tak tam mě všeho všudy poznala, nevím, asi 5-6 lidí, jo, 20 se mnou vyfotili. Když jsem byl, ty vole, když jedu do Olomouce do kina, tak mě pozná jeden, dva lidi vždycky, jo, prostě tam někde u kina nebo tak, občas se mu někdo vyfotí. A nikdy ani jednou to ještě nebylo to negativní.
Až se ani nebylo. Jako dokážete si představit, ty vole, když mám tady 100, 115, OK, teď mám nějakých 103 kilo dieta, že jo, 103 kilo dieta. Dokážete si představit, kdyby za mnou prostě nějaký jako čuráček přišel, ty vole. A ne, ty žebráš, donejty od dětí. Ty čuráku. Dokážete si představit, že tohle by mi někdo naživo jako řekl? Tohle si jen pár vagin dovolí přes internet, nic víc, vole. Tak jo, kamarádi, to bude všechno pro toto video. Díky moc, že jste dokoukali až sem, kolik píče, 35 minut, jsem to moc nestihl. A to je nepodstatné, ještě jednou díky moc, že jste to sledovali až po sem. Další ask by mohl být plus minus tak nějak za ten týden, za 14 dní, uvidíme. Zatím se mějte, užívejte, sledujte mě na Instagramu, kde házím spousta instastories, na Twitchi jedou livestreamy, nejenom herní, ale za chvilku tam začnou i livestreamy z přípravy na soutěž. A to je vše, užijte si zbytek dne a ahoj, čau.